Uh, můžu se zeptat, co se to seriózně jako teďka děje? <laughs> Představte si svět, ve kterém by řádila celosvětová pandemie. Vláda by absolutně netušila, co má dělat. Podniky krachují, kultura je totálně v hajzlu, lidi jsou frustrovaní, roste státní dluh a dá se říct, že hodně lidí bojuje vlastně i o střechu na hlavu a přežití. A vláda si založí TikTok a dá půl milionu do reklamní kampaně na sociálních sítích. Jo, tak nemusíme si to představovat. Tohle to není jako začátek nějakého hodně absurdního vtipu. Tohle je realita, ve který žijeme. Česká republika, dámy a pánové, země neomezených možností. Právě Anička Šulcová a Jakub Gulab, naše nejvíc sluníčkové duo v zemi, uzavřeli spolupráci s vládou České republiky na půl milionu s tím, že Anička a Kuba... Anče Kuba? Tyhle tak já budu hajnej, ne? <laughs> Jak je možné, že oni jsou Anča a Kuba? Ty vole, kde je krakonož, Pojď, ukaž se. Zpátky k věci. Tady Anička a Jakub budou vlastně takový maskoti vlády, takový jako ikonky, které budou prezentovat mladým lidem, že očkování je vlastně úplně totálně super. Taky cítíte tu ironii ve vzduchu, že vlastně polovina České republiky demonstruje venku proti očkování, protože mají pocit, že je vláda nějakým způsobem manipuluje a že v to jsou vlastně sračky. A oni, aby zničili ten pocit manipulace, tak se dohodnou s influencery, že budou házet woke videa na TikTok. To je prostě, když vy jim hrajete do karet. Jako to reálně nikoho nenapadlo, že tenhle ten move jenom dá náboje lidem, kteří venku protestují proti očkování. Já, já sám nejsem odpůrce nějakého očkování, jo, ale tohle mě vyloženě nasralo. Půl milionu korun. Oh půl milionu korun. Já na tím musím pořád přemýšlet, omlouvám se, ale vemte si, že reálně kultura je úplně v hajzlu, jo? Herci si zakládají YouTube channely, aby prostě nějakým způsobem přežili a vláda hodí půl míče. Ah. Budu, budu, k vám totálně upřímné, jo? YouTubery nepotkala žádným způsobem jako krize, jo? Jako jakákoliv pandemie, náš biznis vůbec neovlivnila. Někteří youtubeři možná přišli o nějaké jako spolupráce s firmami, které bohužel neměli už budget, ale jiným způsobem nás to nějak jako neovlivnilo. Proto mi přijde totálně nesmyslný, že se peníze sypou do toho jednoho jediného aspektu, který vlastně furt funguje. <laughs> to je prostě úplně na hlavu. Každopádně trocha informací. Celý tenhle ten geniální projekt byl v přípravě podle všeho už nějakou dobu. A to už asi od doby, kdy byl pan Primula jako ve vedení obrany proti Černé Magii. <laughs> Samozřejmě nemůžu to potvrdit ani vyvrátit, ale takový se ke mně dostali informace. A možná si říkáte, proč si vláda vybrala jako hlavní komunikační síť TikTok, jo? TikTok, jak totiž říkal pan premiér Andrej Babiš v rádiu, paní Schindlerová přišla s tím, že TikTok je věc, která teď frčí mezi mladýma, jo? že to už není Facebook ani Instagram, ale je to TikTok, že na TikToku jsou ty věci, které se teď dějou. Na TikTok, jo? Já nepochybuju o tom, že TikTok není trendy, jo? TikTok je trendy, ale TikTok absolutně není vhodná platforma pro komunikaci informací. Oh, bože, teď. Oh. Podle mě si všimli, jak moc dobře to funguje u Dominika Ferryho a někdo z nich si tam musel říct. Ty vole, to musíme mít taky. Podívejte se na to, protože když ovládáte lidi na sociálních sítích, ovládáte svět. <laughs> mm, v skutku dobrý nápad. Jakou strategii byste zvolili, Jakou máte vizi? Co byste chtěl dělat? To je přece úplně jasný. TikTok. Očkování je super. Woo. Pojďme se všichni očkovat, i když vlastně není čím. Uh, hlavně, že Dominik Ferry jo, přišel s antidezinformačním webem. Jo, On ho vymyslel. On prostě k nám ten projekt reálně dal dohromady, ale vláda ho nepodpořila. Proč? protože je v opozici? Hmm, who knows? Ale dobrý, já se tady nechci pouštět jako nějak deep dive do politických jako věcí, protože čím víc se o tyhle ty politické věci zajímám, tak tím víc jsem jenom frustrovaný, nasraný a totálně to nezvládám. Největší háček ale tam je ten, že lidi, co pracují na tomhle projektu, si asi neuvědomili, jak funguje internet. Že čím víc na sílu něco tlačíte na ten internet, tím míň to dopadne podle vašich představ. No a kdo jiný by takovou bezpáteřní zakázku mohl vzít? než naše dynamické duo. U samotné Aničky Šulcové nějakým způsobem si myslím, že jako ona to fakt nemyslela špatně, že ona jako hodně žije v takovém jako růžovým, perfektním Disney World světě a vážně jako nevnímá ty věci. Ona si jako vážně od začátku myslela, že bude jako šířit osvětu a reálně jako zachrání planetu tady tímhletím, jo. Ale Jakub Gulab, tak to jako nechápu, proč do toho šel. Protože jak vyplul z Twitteru, on byl kdysi dávno jako dost anti-babiš, jo, takže uh, podle mě vláda vlastně neví, s jakýma lidma jako spolupracuje, nebo si je jako neproklepla, protože jeden den disujete vládu Andreje Babiše, druhý den pro ně děláte děku. <laughs> GG, GG, jo, ale já to chápu prostě, jako některý lidi si jako fakt můžete koupit za peníze. <laughs> Jen mi přijde hrozně ironický, že na to, jak Anička hrozně poslouchá Milion Plus, jo, tak e, termín nezaprodat se, nezaprodat svoji duši, i totálně minul protože já vím, že znám všechny texty na a já vím, že tohle to musela slyšet stokrát, jo, takže prostě nic si z toho nevzala, jo, Vůbe, vůbec, nic. <laughs> já, já samozřejmě vím, že svět není fair, jo, já vím, že během krize nějací lidi jsou úplně v hajzlu a nějací lidi vydělávají miliardy na tom, že ti ostatní lidi jsou v hajzlu, jo, to je prostě systém. Ale tohle mi vyloženě přijde jako plivanec do držky, jak ze strany vlády, tak ze strany Aničky, protože Aničko, jak se můžeš celý rok prezentovat jako hrozně woke, jo, osvětová holka, že prostě chceš šířit jako názory a potom ty názory zaprodáš, čímž vlastně jakýkoliv tvůj názor, jo, na očkování a tak je úplně totálně zdiskreditovaný, protože všichni ví, že jsi za to placena, že tam máš jako normálně smlouvu podepsanou. Proč si nemohla zůstat u té pozitivní myšlenky, že chceš jako šířit nějaký jako knowledge, jo? I když hodně lidí jako s tebou protestovalo a hodně lidí si myslelo, že influenceři by si měli hledět svýho, což já totálně chápu jejich názor a totálně chápu jejich rozhořčení. Ale proč jsi to musel jako reálně prodat a ještě vládě? For fuck's Ale já bych se asi vyloženě nenáviděl, jo? Já bych se reálně nesnášel, když člověk ví, s jakým jako nasazením jako jsou sestřičky a doktoři v nemocnicích, že tam jsou jako desítky hodin denně vysílení, jo, nezvládají to. A já bych si vzal peníze za to, že natočím kámo pár TikToku a Insta Stories, jo, a budu se vlastně prezentovat, že já jsem ten, který tady zachraňuje jako planetu, zachraňuje Česko, kámo, to je... To je ta věc, za kterou bych se tak nenáviděl, abych se podíval do zrcadla a chtěl by se mi blejt z mý osoby. To je Kristovi uh, Rány, pane Bože. Půl míče na propagaci očkování v době, kdy to očkování ani nefunguje, kdy ten systém registrace se zhroutil po jednom dni. A potom jednom dni nám bylo prezentováno, ještě nám byl mazaný med kolem držky, že hej, ten systém je dokonalý, jenom prostě tam byl nával moc lidí. Jakoby. Nikoho z nás tady totiž nenapadlo, že registrační systém budou využívat lidi. Hmm. A to se ani nebavíme o tom, že vlastně očkování je teďka stopnuto totálně, protože nejsou vakcíny, ale dobrý, dobrý, nemáme vakcíny, nemáme i stříkačky, pojďme poslat půl míče na propagandu. Uhu! Protože vy se z jedné strany chcete jako zajímat o politiku, z druhé se nechcete ničit vaše duševní zdraví, to je prostě o nervy tohle, proto se musím teď uklidnit. Uf, tak jo, dobrý, jdeme dál. Navíc nevím, jestli si Anička neuvědomila, že tohle to není propagace nových plavek na billboard, tohle není fyzický produkt. Ty reálně propaguješ pro vládu myšlenku a mindset, jakoby, chápeš, jak jako absurdní to je? Ale dobrý, dneska je pátek, je 11 hodin a Anička Šulcová už vydala to její osvětové první video, jo, takže se asi na něj můžeme jít podívat, co vy na to? Hoji a vítejte u dnešního videa, já jsem Anička, na YouTube působím už pár let a snažím se tvořit obsah, který vás bude bavit a inspirovat. Tohle je Díky, inspirovala se mě úplně za hranice lidského rozumu. A dali jsme spolu dohromady už spoustu projektů. A v neposlední řadě bych vám ráda představila našeho kamaráda Petra. Známe se už taky nějaký ten pátek a jeho hlavní činností je modeling, ale také působí jako fotograf, kameraman a střihač. A my jsme se společně rozhodli trochu pomoci v boji proti hoaxům a dezinformacím ohledně očkování na COVID-19. Hezký den, je právě 8 hodin. Víte co, jakoby já, já chápu, že Ona jako měla tam někde jako vnitru dobrou myšlenku, ale už jenom tím, jak s tou dobrou myšlenkou pracovala, to úplně poslala do hajzlu a proto mi je z jedné strany jako totálně líto, že ona si jako možná ani jako neuvědomovala, že to je špatně. Jdeme dál. Hezký den, je právě 8 hodin ráno a my jedeme natáčet náš první videospot na úřad vlády za panem profesorem Primulou. Dále jsme také no ve spojení s panem Petrem... Hlavně, že tihle lidi prostě byli ty první, co porušili veřejně ty, ty, ty nařízení. To je, to je ironie. S Mejkalem Tachezi, paní Roháčovou, s Benkem Helem nebo samotným ministrem zdravotnictví Janem Blatným. Ale to už bych moc předbíhala. Pojďme se podívat, jak to vlastně celé vzniklo. Těch... Ty byčo, jaká kazmovina úplně, ty vole. Jak už jste zaznamenali od března, tedy úplného počátku pandemie, se o covidu snažím předávat relevantní a podložené informace. A tak to mělo zůstat, jo? Četla jsem všechny vaše názory, přikládala ověřené zdroje aby vyvracela jednotlivé dezinformace. A přesně z toho vznikl projekt, který bych vám dnes ráda představila. S mým kamarádem Kubou jsme vytvořili v podstatě online kamp. Zkusili jsme náš nápad předložit úřadu vlády a za nás, jako zástupce mladé generace, jim touto formou nabít Mládí mladým, mladým ověřených informací o očkování. Celou kampaň jsme s Jakubem dělali bez finančního oho. Ale následovalo vymýšlení scénáře, kdy jsme dali dohromady sedm dezinformací, které jsme se pokusili vyvrátit pouze v 15 Sekundovém videospotu. Ten Tryhard, jak tam úplně sedí, a ty vole, tak jo. Ma, pojďme, prý, prosím, jestli tohle, jestli tohle to vyjde, tak jako jsme zachránili reálně všechny obyvatele v Česku. Ahoj, Hel, můžeme mluvit na chvilku? Máme dva dotazy. Jeden dotaz je k těm, jak jsme řešili ty jména. U těch znění dezinformací, ty smyšlený fiktivní jména. Já, já to nezvládám na to koukat, jo. Mě to přijde jako prezentovaný jako největší osvěta ever. Tady máme takovou komunikační strategii, která teď poputuje jako na naše sociální... Počkej, počkej, cože? Instagram stories, close friends. Instagram stories, close friends? Kamarádi známí, děkuji, že jste sledovali, už je fucking března. Moje téměř daily aktivity ohledně korona... Vy jste reálně? spali message i mezi svý close friends. <skrý> Tohle už mi nepřipomíná, jenom že chceš jako šířit podvědomí. Tohle kámo reálně je, jak když jeho vysti vám jako bušej na dveře a nutně vám jako tlačit vtlačit jako myšlenku, že prostě jenom Ježíš vás zachrání, jo, Tohle. Kámo na close friends, mezi svý kámoše, že budeš promovat message. Wow! Tohle je ještě větší bullshit, než jsem si myslel. Pane jsme TikTok profil Trakovky, což je oficiální účet úřadu vlády na TikToku, což podle mě bude první úřad vlády na celém světě, který má TikTok. Wow! První úřad vlády na celém světě, který má TikTok. Dámy a pánové, Česko oficiálně tím letím vkročilo do vlády 28. století, prostě pokrokový next gen. Jaký to je nádherný čas na to být pyšný na svou vlast. Wow! první úřad vlády, co má TikTok. Achievement unlocked. Jo, strakovka, osobní účet v úřadu vlády České republiky. Vlaječka samozřejmě. Ahoj, ráda bych vám ukázala prostory Strakovy akademie, ve které sídlí vláda České republiky v čele s předsedou vlády. V této části budovy, které se říká u Masaryka, může... Hele, jako koukám na to tři sekundy a jsou to nejchaotičtější tři sekundy mýho života. Já nevím, co se tam děje. Můžete vidět fotky všech českých premiérů společně se státními symboly. Zde procházíme částí k hlavnímu vchodu a koukejte na ten lustr. <laughs> koukejte na ten lustr. Katy jsou tam daný tak rychle, že já ani nevím, jak to vlastně vypadá. A víc než ten úřad, tam vidím Aničku. <hle> Tohle je jedna z kanceláří, kde jsme natáčeli naše videospoty a podívejte, jaký je z krásný výhled. Ježíš, tak nádherný výhled, normálně závidím, já já tady nemám, no, takový výhled, bohužel, ty asi bych měl jít do vlády, sakra. A já vás provedu venkovním čas... <laughs> já, já to strašně nechci pauzovat co jednu setinu, jo, ale... A já vás provedu venkovním areálem úřadu vlády. Uh, Vidíte, jak můžete vidět, je tu tráva a... Uh chodníky. akademie. Tato část zatím bohužel není přístupná veřejnosti, ale po rekonstrukci určitě brzy bude. Tam, kam ukazují, jsou okna pana premiéra. Ahoj. Tam, kam ukazují, jsou okna pana premiéra. Myslíš? Toho pana premiéra, který ho si disoval na, na Twitteru, jo? <těk> padni komu padni. <těk> chce se mi křičet, chce se mi plakat a chce se mi smát zároveň, jo? A míra mý mí frustrace prostě tady odsaď skočila ještě tady. Ale Můžeme to brát tak, že celá tahle kauza, celý tenhle bizár může být dobrá lekce pro všechny. Lekce pro Aničku, přemýšlej. Lekce pro vládu, necpěte se na net, pokud nemáte čistý úmysly a nechce to, to vážně jako dělat z nitra pro lidi, jo? protože to tak nepůsobí a lidi na netu to poznají, že to takhle nepůsobí a nevezmou vám to. Lekce pro influencery, tady se prostě potvrdilo to, co má každý influencer asi tak nějak jako v takovém morálním kodexu zakodovaný už dlouho. Nenechte se vyplácet peněz má daňových poplatníků, jo? <laughs> a tím se blížíme i ke konci tohohle videa. Chtěl bych poděkovat Jináši Cumrikovi za všechny jako informace a všechny jako deep dive. Vy můžete ho sledovat na Twitteru, protože tam to přesně jako začalo celá tahle kauza. Já doufám, že po tomhle videu mě nikdo neotráví novičokem, nebo že mě třeba nesundá random sniper na ulici, jo, to jako by bylo asi na hovno. <těk> Děkuji, že jste sklídli to video až sem, doufám, že se vám líbilo, můžete napsat do komentářů váš názor na celou tu situaci, možná jako nějakým způsobem je to pro někoho v pohodě, takže pište, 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 já se s vámi loučím, uvidíme se příště.